Čau, zdraví tě Rike a vítej u tohoto dlouho očekávaného videa. Tohle video se týká taktikama Anderse Weiranga. V podstatě našel jsem na streamu jednoho italského profika, který hrál Blacky Cup, kde vlastně ukazoval přímo veškeré taktiky Anderse Weiranga. Jsou celkem 4, takže vám ukážu všechny dopodrobna. OK, jdeme na to. Takže vlastně... Jenom se takhle pustím. Tak, tohle video už je trošku staršího data. Každopádně taktiky využívá stejný. A tady už jsme v zápasu. Je to vlastně gaučové hraní, přes tohle se dá zjistit ty taktiky toho soupeře. Tak je vlastně absolutně klíčová taktika Weiranga. Je 4-4-2. V podstatě, když to stopnu, vyvážená, 5-5, to je naprosto klíčový. Máte rovnoměrně rozprostřený hráče a rovnoměrně dopředu i dozadu. Jo? Když dáte míň, jste lepší v obraně, ale hoříte v útoku. Když dáte víc, jste třeba o něco lepší v útoku, ale hoříte v obraně. Ale v podstatě, když máte 5-5, tak vám lítají hráči nahoru dolů skvěle. Jo? To je právě ta klíčová věc, co se týče tohohle z toho. Zůstat vzadu, nabíhat ze zadu, to je jakoby dobrý na pomoc, krajní, záložníci, všechno, když se podíváte, default, jo, a jenom nabíhat do vápna na centry. Samozřejmě Mo Auba třeba hraje ještě nabíhat za obranu, taky se dá, jo, tam je spíš klíčový mít to 5-5, vyvážená, tady, Pogba, zase všechno normálně, jak má být. S tím, že tam je jediný rozdíl a to je pokrýt střed. Ukážeme si, jestli to tam bude, jinak CR-ko, všechno původní, to samý Neymar vlastně na hrotu, tam taky žádný rozdíl není. To je prostě, jo, jak je to defaultu. Takže jenom krajní záložníci nabíhá do vápna na centry a SZ-ka tam byly pokrýt střed. Co se týče 4-2-3-1, jeho široký, tak je to dropback 1-1, držení míče 1-1 taky, je to absolutně totální obrana, dá se říct, jo, když potřebuje udržet výsledek, samozřejmě všechno dozadu, ty zákroky, co jsou tam, tak ty jsou jakoby mírný, aby prostě to nedělalo blbosti. Jo, aby hráči třeba nenatahovali nohu, když ví, že to třeba nemusí 100% mít. Jo. Takovou taktiku jsem ale neskoušel, já spíš zkouším jiný defenzivní taktiky, ale každopádně k vyzkoušení to může být fajn. Jo. Když tak si to video můžete zpomalit a můžete si tam nastavit, co potřebujete u tohohle z toho. Pak samozřejmě tam jsou další taktiky, úzká taktika. To já třeba úplně nevyužívám, ale tohle je jakoby při nějakém horším zpracování míče 4-7, do obrany jste tam mohli vidět, co jsme tam měli, do obrany 5-7, 4-7 jakoby do útoku, v podstatě se jedná o hodně úzkou formaci do útoku, ještě jen se 4 barama, s tím, že hodně do útoku jde celkově, s tím, že se výborně doplňuje na přepínání na 4-2-4, kterou si ukážeme následovně. To je ona, 4-2-4. To je ta taktika, kde vlastně se dostávají všichni dopředu, agresivně napadají hráči, jo. Jinak tam dával defaultně ty hroťáky opět, jo, to je asi nejlepší vyvážená věc podle toho, jak se ti to hodí v té hře, jo, a tady jakoby nabíhá do vápna na centry s těma krajníma a s Blankem Pogbou, co jsem tam viděl, bylo nějak dostat se dopředu, tuším, nechci kecat, já úplně tyhle taktiky nemám od něj, koukal jsem na nějaký trošku jiný, ale určitě jako útočit agresivně, jo. Můžete si to dát do italštiny, můžete si to zpomalit, můžete to úplně okopčit, je to na vás. No a to by bylo vše.
Můžeš mi říct, jak se ti líbí takovýhle styl videí. Chtěl bych rozebírat i další taktiky dalších profesionálních hráčů. A pokud se ti video líbilo, tak mi můžeš zanechat like a budu rád, když zanecháš odběr, protože chystám další typy kontentu. Nech se překvapit, co? Ale bude to dobrý. Díky a zase příště. Čus.